Moje maminka pocházela z jižních Čech. Ona se teda narodila už v Budějcích, její rodiče ještě se narodili ve vesnici Plástovice. To prostředí selský jí bylo celý život blízký a od toho se odvíjela i ta její výchova, taková hodně konzervativní a docela i jako tvrdá. Její dědeček byl velký sedlák. Vlastně za jeho času ten statek byl nejvíc prosperující. Už ve své době chodil prý údajně handlovat s koňma až do Holandska. Máma nám vždycky vyprávěla, jak to tam vypadalo, když ona byla malá, jako jak ten statek žil. A vždycky mě říkala, víš, to nebylo jen tak, jako jo. Sem lidi chodili za službou hrozně rádi, jo. Tady bylo 3krát v týdnu maso. Její otec byl takový hodně pokrokový, takže například, ačkoliv v té době se děvčata moc na studia nedávaly, nechal všechny 3 dcery udělat minimálně teda střední školu a nejstarší její sestra je inženýrka. Verše psala už jako malý dítě, já si troufám říct od nějakých 10 let snad. A velmi tím šla na nervy svýmu pragmatickému tatínkovi Sedlákovi. A jeho slavná věta byla, že Drahuše je chytrá, Libuše je zručná, ale ty seš rajcenkrecht k ničemu. Venku noc hrála na liru podzimní báseň zhudebněnou tichem. Pokoj zněl ještě dětským smíchem, naposled pohladil maminčin hlas. Dobrou noc, moje srdíčka. Poslední pohled zachytil ještě, jak můra maličká ospale lehce vzlétla a potácí se v temných zdech. To dětství měla takový pohodový, klidný a v podstatě, kdyby nebyla válka, tak by to bývalo tak asi pokračovalo, tak její život by byl určitě úplně jiný. Ale když byl konec války, tak bylo pražský povstání, tak utekla mistrový z práce a celých 5 dní tedy byla nezvěstná a byla na těch barikádách. A původně měla teda dostat od tatínka asi velký výprask, ale když se přece jenom živá vrátila, tak ji ho odpustil. Maminka měla úžasný zážitek, že se svezla na ruském tanku. Celý život na to vzpomínala jako na jeden z svých nejúžasnějších zážitků, byl pro ní 9. květen. Ale pak přišly teda 50. léta, kdy ona vlastně nastoupila do zaměstnání, seznámila se s mým otcem a nějakým způsobem navázali spojení na agenty z britské zpravodajské služby a měli snad mít doma nějakou vysílačku. Jo. Odhalili je brzo, tátu odsoudili na 12 let, maminku na 10. Chci ti dnes dlouhý dopis psát. Podivná úzkost mě sevřela, že snad už čas nalezl odvahu zpřetrhat to, co nás spojí. Vždyť ty víš, své srdce věčně hladové vzpomínkou těžko nasytíš. Krutý bylo to vězení ze začátku, to byly ty železovce na Slovensku. Maminka, jak byla taková bílá, tak jedna z těch vražedkyň, která tam byla odsouzená na doživotí za to, že uškrtila dítě, tak maminka mi říkala, že se bála v noci usnout, protože tahle ta vražedkyně furt po ní jakoby sahala a vždycky se k ní tak jako přitočila, vždycky s větou, to si pamatuju, ty máš taky pekný bělý krčok, jo. Slovenka to byla. A maminka říkala, já jsem se bála zamouřit oka, já jsem se prostě bála, že mě zabije, jako ve spaní, jako fakt se bála. Když si měla v úmyslu, že by možná o tom napsala i knížku, o těch případech, ale pak jí to připadalo tak strašný, že nechtěla už, aby to vůbec někdo čet. Smrt sama o sobě tak strašná není. Horší jsou muka ponížení. A ta poznala mnohá z nás. Bože, je hrozné, když je člověk vydaný lidem na pospas. Tam třeba z jedné té vězeňkyně třeba jí dali do korekce, toho se teda maminka trochu bála, té korekce, té samotky, protože oni třeba udělali to, že tam byla jenom kamenná lavice a dostal jste štiplavou jenom deku, ale oni tu lavici v mrazech, jo, nastříkali prostě vodou. Takže vím, že tu jednu vězeňkyni po, myslím, 3 dnech této korekce z té cely museli odnášet a už se pak nahoře nikdy nepostavila. Takový mladý chlapec mě vyslýchal a neznal slitování, snad ani nevěřil v boží soud. Netušil, jaké zlo může ho ovládnout. Duše jak zahrada opuštěná strážnými anděli spustla mu docela v útoku falešných proroků. Často se za něj modlím, za chudáka. Potom ale šla do Pardubic
Už tam byla mezi politickýma, nebyla tam jenom s těma vražedkyněma. A přece jenom v těch Čechách prý to bylo mírnější než na tom Slovensku. Když jsme to tady přebírali, tak tady byly asi tak kopřivy vysoký jako já po celém dvoře. Máma to do večera vysekala kosou a srpem s tetou. Pak nám nacpali slamníky, které našli na půdě, čerstvou slámu a všech 5 dětí jsme byli tady a tady jsme trávili šťastný prázdniny.